Tohle je Prostor X a mým hostem je zakladatel a předseda představenstva Direct pojišťovny Pavel Řehák. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. A taky muž, který loni na jaře přišel a pak přišel v nějakém čase, jak řekl slavně premiér Babiš. Jak se vám teď pozorují ta čísla znovu rostoucí a ta zrychlující epidemie? Jak se na to díváte? Zaprvé ta věta, to je snad věta, která se snad už nikdy nezbavím, ale ne. Bohužel, nebo já nevím, prostě tak jak se s tím musím naučit žít. A nedívá se mi na to dobře, nejsem z toho nadšenej. A zvlášť vlastně mě dělá smutným, tam jsou dva aspekty, které mě úplně nedělají radost, a to je zaprvé vývoj té epidemie jako takové, protože ta bude mít zdravotní dopady, bude mít dopady na životy lidí, bude mít dopady na zdravotní systém, nemocnice už teď omezují péči a tak dále. Ale hlavně si myslím, že začíná brutálně narůstat ta škoda, která se děje na společnosti, ta polarizace, to odklonování se lidí od sebe a teď ještě jako podpořený snahama v úvozovkách motivovat lidi k tomu, aby se doočkovali, která vlastně má ještě větší polarizační tendenci. Takže myslím si, že nás čeká hodně práce, aby jsme se z toho dostali. Vy tedy nejste příznivcem, jestli dobře čtu ta slova, toho rakouského lockdownu, jak se teď o tom mluví, čili toho lockdownu pro neočkované, který by měl namotivovat lidi se očkovat, nebo obecně těch kroků, jako například zrušení proplaceného testování, které má taky motivovat lidi k očkování. Já si myslím, že ta otázka je jako poměrně hodně složitá, že každý neumím vůbec posoudit Rakousko a jeho situaci, jakou má dynamiku ve společnosti, jaký opatření dělali, jak dobře je dělali a tak dále. Nicméně zvažuje se ten model tady. A to, co mě na tom vlastně vadí, nebo respektive já bych hledal co nejvíc alternativ jiných než takovýhle polarizační přístup, protože vlastně to vám rozdělí společnost na v úzovkách ty, co za to můžou a ty, co za to trpí. A myslím si, že to není, že existují cesty, jak to udělat líp, konstruktivněji a s posilováním vzájemnosti. A hlavně mě strašně vlastně jako nedělá radost. My jsme se do téhle situace vůbec nemuseli dostat. My jsme vůbec nemuseli přemýšlet teď o tom, jestli děláme lockdown nebo neděláme, jestli ho děláme částečný nebo specificky pro nějakou skupinu obyvatel. Kdyby jsme používali prostě selský rozum a chovali se tak, jak to prostě funguje v jiných zemích. A co to znamená? Co by to mělo být? Já si myslím, že jsme se strašně, když se díváte na ta opatření, my jsme někdy kolem voleb, mimochodem zrovna, myslím, že v den voleb, já jsem na to upozorňoval, tak bylo vidět, že ta čísla rostou, a když jsem se nad tím zamýšlel, tak se díváte na situaci, kdy máte 4 miliony neočkovaných lidí, což je v podstatě menší Slovensko, 80% Slovenska, který jsou navíc ještě koncentrovaný do sociálních skupin typu mladí lidi, školy a tak dál. Takže v podstatě se díváte na situaci, jak kdybyste do neočkovaného Slovenska pustili covid a dívali se na to se založenýma rukama. A to je v podstatě to, co se nám stalo, protože ta epidemie vybouchla. Kdyby jsme intenzivně testovali, intenzivně trasovali, intenzivně izolovali, což jsou relativně levná opatření proti tomu, jaký škody se teďka vlastně napáchaly tím, že se to nechalo takhle vybublat, tak jsme se nemuseli do téhle situace dostat, nebo by nám to minimálně dalo další 2-3 měsíce normálnějšího fungování, nemuseli bychom řešit to, kdo v rodině je očkovaný a není očkovaný, nehádali by se lidi na ulicích, nebyly by demonstrace, měli bychom šanci žít normálněji, i pro ekonomiku to bylo jednodušší, bylo by to předvídatelnější. Dneska ta nejistota o tom, jestli se něco zavře nebo nezavře, je velká a podle mě ovlivňuje rozhodování firem. Tomuhle všemu se dalo předejít, kdybychom aplikovali selský rozum a prevenci té epidemie tak, aby jsme minimalizovali šíření v té části populace, která, ono se to nešíří jenom u těch neočkovaných, u těch 4 milionů lidí, víme, že i očkovaní se můžou nakazit. To je další věc, která, jako nepochopil jsem její logiku, ale proč netestujeme a netrasujeme očkovaný. Jo? Jako
To, že měli by se očkovaný, testovat a trasovat očkování. Jsem přesvědčený o tom. Jako pokud, měli by jít do karantény. Pokud člověk má schopnost přenášet tu nemoc, tak proč se k němu nechováme tak, jako že potenciální zdroj infekce, ať je očkovaný nebo není. Já vím, že to může vyvolávat potom zklamání u lidí, kteří se očkovali v tom, že tak proč jsem se očkoval, když se musím testovat. No, to je to heslo tečka za koronavirem. Ale ve finále ona by to... Teoreticky jako tečka, nebo mohla by to být výraz, možná by to byl středník, já nevím, jo, ale... Dvojtečka. Ale bohužel jako nejsme v situaci, kdyby jsme měli proočkovaných dost lidí, kdyby jsme vlastně tu hromadnou imunitu měli vybudovanou, a kdyby se to přenášelo mezi očkovanými, jakože se to přenáší, tak tím očkováním bychom výrazně snížili dopady, pravděpodobnost toho, že bude těžký průběh a tak dále. Tak jak to očkování opravdu funguje. Ale když se podíváte na okolní země, já nemám pocit, že by to někde bylo úplně, že by se to někomu vysloveně povedlo. Německo teď je na tom taky ne úplně dobře. Rakousko, jak jsem zmínil, jasně, přistupuje k tomu částečnému lockdownu nebo prostě omezuje pohyb neočkovaných. Slovensko je na tom ještě hůř než my v tuhle chvíli. Víte, já nemám pocit, že by někdo ten lék úplně měl, možná kromě Portugalska a některých dalších zemí, které jsou velmi proočkované. No, že jste si odpověděl. Na druhou stranu, tam ta epidemie taky roste. Není to tak, že by ta epidemie přestala existovat a nějaká země se s ní tak vypořádala, že už nemusí řešit a není tam. Ta otázka je, ne jestli budeme žít s covidem, ale jak se naučíme s tím covidem žít, jak se naučíme být adaptabilní, jak se přizpůsobíme tomu, aby jsme mohli relativně normálně fungovat, nešlapali si po hlavách, po čemkoliv možným a normálně fungovali a prostě se s tím naučili žít. A čím víc budeme proočkovaní, fajn, tím menší ta rizika budou, tím snáz se nám to bude dělat. Ale zároveň nesmíme zapomínat na to, že paralelně s tím musíme umět testovat, trasovat, brzdit. Mně to přišlo, jako kdyby jsme... Já jsem jako někdy, to je možná takové jako zamyšlení, ale... A když se to rozjíždělo, tak mně to přišlo, jako kdyby jsme jeli po dálnici z kopce v noci a teď se to začalo rozjíždět, bylo to 130, 140, 150 a my jsme řekli, tyjo, já se na to nemůžu dívat, tak zhasnu světla. Jo? A jedeme prostě do tmy a jede to rychleji a už jenom jako čekáme, kdy narazíme, protože ve finále jako bez testování nemáte šanci. To velký překvapení, že teď nedávno vyšly zprávy o tom, kolik dětí je pozitivních, protože jsme netestovali v těch školách, protože jsme neskrýnovali každý týden a neodebírali ty pozitivní, kteří často jsou asymptomatičtí a šíří se to tam dál a otázka je, kolik se to od těch dětí dostalo do rodiny a kolik větví tam vlastně začalo z těch pozitivních, které teďka jsou. A to je vlastně, myslím si, že jako škoda, že nemáme chytrou strategii, která by kombinovala jak motivaci a konstruktivní přístup k očkování, tak i ty preventivní opatření. A v neposlední řadě další otázka je, jak pracujeme s léčbou. Máme úplně jiný preparáty, než jsme měli před rokem, máme mnohem víc příležitostí. To je další věc, kterou podle mě je důležitý dobře odřídit. Konzistentně. Myslím, že konzistentnost je velký téma vlastně práce s covidem. Jo, jak zajistit, aby jsme se konzistentně všichni praktici, všechny nemocnice stejně chovali k péči vlastně o covidový pacienty, ale úplně stejně, jak dělat konzistentně a dobře kvalitně na hygienických stanicích, trasování, testování a tak dále. Jeden z těch argumentů v souvislosti s dětmi, který zaznívá, je, že dětem zas tak moc nehrozí od covidu. Oni to samozřejmě můžou nějakým způsobem přenést mezi své příbuzné, ale tam už by ti ohrožení už by měli být očkovaní nebo mohli být očkovaní. A jestli to klíčové není zaměřit se na to, doočkovat těch 300 tisíc nebo 380 tisíc, myslím, že ještě zbývá opravdu ohrožených, kteří pak skončí v těch nemocnicích, a jestli to není to klíčové. Jestli pak to testování těch dětí není jenom to vyrábění těch pozitivních čísel a těch titulků, které říkají, nakažených je 15 tisíc a... Jestli to opravdu něco řeší? Upřímně řečeno, jako to, jestli máte z testování výsledek, že je pozitivních tolik nebo míň nebo víc, je,
je víceméně jedno. Ono o to číslo tak moc nejde, kromě toho, že vám to nějak indikuje tu sílu té vlny, která se teďka děje, ale dává vám to možnost na to reagovat. A vlastně ty větvičky u té epidemie je základní odsekávat ty větve toho šíření, aby se to prostě nešířilo dál, protože je to prostě geometrická řada. To je úplně jednoduchý princip. Čím víc větviček zastavíte, tím s nás to máte pod kontrolou. A je jedno, jestli nebo respektive je dobrá zpráva, když chytíte hodně těch pozitivních větví, abyste, ale musíte umět zastavit. Musíte umět ty správný lidi dát do karantény a zastavit tu větev, aby se to dál nešířilo. Ale ve finále, jako jestli máte 10 nebo 8 nebo 7 tisíc pozitivně testovaných, to je jenom číslo. To není, jako tam jde o ten princip, aby opravdu se identifikovaly ty větve a zastavovaly se, aby se odřezávaly. Jinak já si myslím, že jako existuje, a navíc to, co je možná zarážející, já si myslím, že existuje plno lidí, kteří na tom tráví dneska mnohem víc času, než třeba já osobně. Já se covidu vlastně snažím už nevěnovat, když to není nutné a když to třeba není spojený s mou prací. Ale MeSES plno odborníků tráví hodiny a hodiny práce na tom, aby vymysleli, co jsou ty nejlepší opatření. A klepou na dveře, přinášejí návrhy, navrhují řešení, a ta řešení nejsou aplikovaná. A to je myslím, že strašná škoda, protože máme šikovný lidi, máme lidi, kteří tomu rozumí, kteří dělají doporučení na základě faktů, ale vlastně jako společnost a jako instituce, státní správa se vlastně nenaučila adaptovat na novou, respektive novou realitu. Ona to není nová, to je jako máme 18 měsíců od příchodu covidu. To už se člověk jako by měl stihnout něco naučit a nějak změnit svoje chování, aby to fungovalo. Vy jste u toho byl do jisté míry od toho začátku, někdy od toho jara, to byl březen? 7. března. 7. března to bylo, kdy jste tehdy se sešel s Andrejem Babišem, jestli se nepletu. Máte pocit, že to vaše střetávání se s tou státní správou, že mělo nějaký vlastně ve výsledku, kromě toho začátku, kdy tedy to vedlo k tomu, že se zavedl ten první lockdown, že to pak mělo nějaký užitek? Že se něco změnilo, že se něco posunulo? Nevím, já osobně jsem si z toho odnesl, že hodně jsem se naučil a hodně jsem pochopil o tom, co ve státní správě funguje, co nefunguje, co by mohlo fungovat jinak. Snažili jsme se pomoct k tomu, aby se věci změnily. Asi kdybych to vyhodnotil na škále 0 až 10, ve smyslu, jak moc jsme tu příležitost ke změně a učení se využili, tak bych řekl, že tak někde mezi jedničkou a dvojkou. A možná, jako vlastně jsme se toho moc... Jednička je nejlepší. Ne. 10 je nejlepší. Myslím si, že jsme vlastně to je jedno z témat, který mi potom vlastně z covidu plyne. Jak zajistit, že my jako společnost a státní správa jako instituce nebo sada institucí bude mnohem víc schopná se učit a reagovat adaptabilně na to, co se kolem nás děje. A to, protože to se nebude týkat jenom covidu. My před sebou máme výzvy, doufejme, že ne další epidemie a doufejme, že tuhle nějak zvládneme, i když teda na jaře člověk chtěl věřit tomu, že už to vlastně se z toho jako dostaneme. A tak si prostě bude muset to odpracovat ještě několikrát. Ale budeme mít další výzvy ekonomický. Obrovsky se zvedlo zadlužení, jsou turbulence, co se týká inflace, cen energií, geopolitický turbulence, bezpečnostní turbulence a zároveň do toho jde gigantická investice v Národním plánu obnovy. A vlastně v celém tom záchranném plánu Evropské unie, který, jestli si to dobře pamatuju, teď mě neberte za slovo, ale to je, jakože to jsou násobky Marshallova plánu, když to dáte jako do srovnání, co se po válce dělo v oblasti obnovy Evropy na té západní části, tak tenhle plán je jakože násobně větší. A my máme být nachystaní na to efektivně investovat do rozvoje a posunu České republiky a celé Evropy o generaci dál, aby jsme byli digitalizovaní, aby jsme byli moderní, aby jsme byli pružní a aby jsme výrazně zvýšili agilitu celé společnosti. A to je jako na jedné straně gigantická příležitost, ale taky to může být obrovský promáchnutí, když to promáchneme. Takže... No a my už máme nějaké přece návrhy a vláda Andreje Babiše připravila nějaký plán, co s těmi penězi. Máte pocit, že to bude využito nebo že to bude promáchnuto z toho, co zatím víme? Já nevím o tom dost na to, abych hodnotil, jaká je pravděpodobnost toho, že to investujeme efektivně. Ty oblasti jsou zjevný, oni do značné míry jsou i
to jako diktovaný Evropou? No, ono je Evropou, to hodně, hodně, toho, hodně peněz jde do infrastruktury, hodně peněz jde do budování dálnic, silnic, oprav a podobných věcí. Já vlastně z toho, co jsem viděl, nemám pocit, že by tam úplně velké procento šlo například do nějaké modernizace, digitalizace a dalších věcí. Digitalizace je tam zmíněná. Digitalizace tam je relativně velká. Ale tak jako digitalizace archivu. Ono jako digitalizace. No jasně, ale já co jsem měl možnost, protože my jsme v návaznosti na COVID, jsme s expertní skupinou Aspen Institute začali rozpracovávat vlastně téma efektivity státní správy a jak ji modernizovat. Protože vlastně vnímáme, že můžete se bavit o digitalizaci, můžete se bavit o školství, můžete se bavit o modernizaci zdravotnictví, ale vlastně všechny tyhle, o ekologii, o udržitelnosti, o všech těchto tématech, všechny tyhle věci ve finále dojdou k tomu, jak efektivní a schopná bude ta státní správa v jejich implementaci. A když se bavíte s lidma, kteří ve státní správě pracují, a je tam plno lidí, kterým na tom záleží a kteří ve státní správě jsou proto, aby České republice pomohly být lepším místem pro život, aby to posunuli dopředu, tak všichni volají potom, pojďme státní správu modernizovat. Zaměstnanci státní správy, když jsme dělali výzkum o tom, jak se na státní správu dívají, tak říkají, potřebujeme se modernizovat, potřebujeme se posunout. Občané České republiky říkají, státní správa není dost pružná, potřebujeme, aby byla klientsky orientovaná a pružnější. A co to znamená modernizovat? Co by se tady mělo změnit? Kromě toho, digitalizace je takové, jako dost, už mám pocit, trošku omšelé, ohrané slovo, každý ho používá. Nic se nemění. Myslím si, že tam jsou, respektive myslím si, to, k čemu jsme došli, my vlastně už 9 měsíců pracujeme s tou expertní skupinou na tom, aby jsme sebrali nejlepší praxi z ostatních zemí, kde se nějak posunuli, a mimochodem neexistuje jedna země, na kterou byste mohli ukázat a říct, to je best practice, tu pojďme vzít a budeme ji aplikovat. Estonsko se říkalo. Estonsko je zajímavý v oblasti digitalizace, ale má svoje mouchy v jiných oblastech. Na Dánsko. A přesně. A vlastně, když se podíváte na ty jednotlivé střípky a poskládáte je, tak nám z toho vychází vlastně 3 velký pilíře, který se musí stát, aby se celá státní správa výrazně posunula. Jeden z nich je digitální transformace procesů ve státní správě. To neznamená, že zdigitalizuju archiv, ale podívám se na ty procesy, udělám je jednodušší, odbourám zbytečné věci a to, co mi zůstane jako nový proces, tak to dělám digitálně, aby se prostě to dalo ovládat na dálku, aby to prostě běželo bez nutného manuálního přeťukávání dat a tak dále. Prostě normální procesní transformace spojená s digitalizací. Není to prostě jenom jako skenuju dokumenty. Druhý obrovský důležitý pilíř, možná ještě důležitější, je vybudování agilní organizace v té státní správě. To znamená vybudování takové organizace, která má nějakou vizi, nějaké hodnoty, je schopná přitáhnout mladý, šikovný lidi. Jakože plno mladých, šikovných lidí zvažuje jít do státní správy, ale když už to teda udělají, tak po 2-3 letech potom odcházejí někam jinam, kde mají možnost růstu, rozvoje a kariérního posunu. A je třeba těžký pro lidi pracovat ve státní správě a uživit rodinu. Ne, že by tam byly nízký platy, ale ten kariérní postup není tak dynamický, není tak rychlej, aby to dávalo zajímavou cestu pro lidi, kteří mají nějaké ambice. Takže vybudování organizace, která je schopná přitáhnout šikovný lidi, talenty, rozvíjet je, dělat z nich fakt jako špičkový profesionály, kteří umějí projektové řízení, meziresortní spolupráci, kteří umějí komunikovat, kteří umějí zajišťovat změny. A třetí oblast, třetí pilíř je fact-based nebo evidence-based policy making a rozhodování. Rozhodování se na základě dat, na základě skutečností, na základě faktů a definování nových zákonů na základě aktuálních poznatků, to se může třeba týkat covidu, ale nejenom covidu, a vyhodnocování dopadu těch jednotlivých projektů a iniciativ, které se budou implementovat, aby jsme věděli, jestli to zafungovalo, pokud to nezafungovalo, proč to nezafungovalo, jak se z toho poučit. To si myslím, že jsou vlastně ty 3 klíčové pilíře, který obsahuje něco, co bych nazval modernizace státní správy. A když jsme to probírali s politiky, s lidma ve státní správě, tak to všechny tyhle 3 témata rezonují, ale vlastně největší otázka je, že když se podíváte na to, kolik bylo práce odpracované v těch jednotlivých oblastech, ono není tak těžký nadefinovat, co se má stát. Ale mnohem těžší a náročnější je říct, jak zajistit, aby se to opravdu reálně stalo. V tom politickém kontextu, v tom prostředí, ve kterém žijeme. Já, když se pojďme na ten první pilíř, který říkáte, ta digitalizace a
zjednodušení a aby se to všechno vyplňovalo automaticky tak podobně, tak jako tam vidím přece spoustu problémů, které se stanou, když se to člověk bude snažit aplikovat nějakým způsobem, protože tam je spousta míst, spousta jednotlivých bodů, na kterých se to může zaseknout, mm-hmm. protože ti lidé tam jsou dlouho a podobně. To vlastně je trošku generační, bavíte se, vy jste to zmínil, generační posun dopředu, ale mm-hmm. tohle je generační změna, vlastně úplně odstranění jedné vrstvy úředníků a jedné vrstvy procesů a nahrazení jinými. To mi zní jako něco, co je vlastně strašně složité. To je, já myslím, že to je hodně složitý a že to není jako, že je takhle luskneme, tak nemáme... Tím chci říct, že vlastně nevím, jestli to je vůbec jako... Já doufám, že to je možné, ale jako nemám pocit, že by to někdo úplně chtěl dělat v tuhle chvíli. No já si myslím takhle, k mému pozitivnímu překvapení je plno lidí, kterým to není jedno a kteří říkají, ano, my si uvědomujeme... Nikomu to není jedno, ale to neznamená, že to chce dělat. A, no, ale i lidi, kteří s tím můžou něco dělat, tak říkají, my si uvědomujeme, že to je důležitý téma. Bez ohledu na to, jaký politický směr bude u moci, tak každá vláda je v zájmu jakékoliv vlády, aby státní správa fungovala. Je v zájmu občanů, aby státní správa fungovala. To, že je to složitý téma, že to je veliký change management program, vlastně, který musíte dělat na 14 ministerstvech, koordinovaně, tak, aby to do sebe zapadalo a tak dále, že se u toho budou dělat chyby, že to je, jako je riskantní téma a to bez zesporu. Ale to, co mě velmi pozitivně překvapilo, je, že když jsme to diskutovali napříč politickým spektrem, tak jsem viděl připravenost těch politických stran jako se k tomu postavit a začít na tom pracovat. Ať už to byla předcházející vláda nebo ta budoucí. A to mě dává jako naději v tom, že se v tom něco může stát. To není ale program na... To, co je u tohohle podstatný, vlastně, aby u toho byla shoda napříč tím politickým spektrem, protože to není program na 2 roky. To není ani na 3 roky. To je práce na 5, 7, 10 let. Prostě to je dlouhodobá práce na tom, aby ta organizace státní správy byla pružná a zajímavá. A dokonce si myslím, že tam není, vy v té otázce jste trošku indikoval, že to je o odstraňování lidí. Já si nemyslím, že to je o odstraňování lidí. Je to o změně toho, jak lidi fungují. Jsme v 21. století, nemůžeme fungovat jak v 19. nebo 20. Ale to neznamená, že nezbytně nutně jako nějak masově odstraňujeme lidi nebo něco takového. Je to vůbec ne. Ale ano, ty změny procesu můžou určitě budou znamenat, že ta práce bude vypadat úplně jinak, než vypadala před 10 lety. Ale vnímám to jako obrovskou příležitost zásadně posunout ze schopností České republiky reagovat na krize, implementovat klíčové rozvojové programy a la Národní plán obnovy a dodávat klientsky, respektive občansky orientované služby, tak, aby jako, to bylo zážitek a aby jsme si vlastně chodili, jako, kdo dneska jde na úřadci pro super zážitek. Jo? A přitom by to vlastně tak mělo být. Státní správa je tady proto, aby pomáhala občanům normálně a jednoduše žít. Ale zároveň, to, co, k mému překvapení, velmi pozitivnímu, už je plno oblastí, kde ten zážitek umíme dodat. Já jsem si, když jsme dělali ten výzkum, tak jsou oblasti, kde lidi už zaznamenali, že se ta státní správa posunula, ať už je to digitalizace některých procesů, doklady a tak dál. A zrovna dneska jsem žádal o výpis z jednoho rejstříku a přes datovou schránku svou osobní. To funguje, jako funguje to dobře. Je tam plno dalších oblastí, které by se daly posunout, ale myslím, že se jako máme, můžeme se posunout. Ale mimochodem, jenom pardon, ve vaší otázce trošku znělo, bude to těžký, nevím, jestli bychom to měli zkusit. Nám nic jiného stejně... Ne. V mojí otázce byl pesimismus z toho, že... Jestli to může dopadnout. Jestli to může dopadnout a jestli ti lidé, kteří to mají dělat, jsou... A teď ani nechci jako mluvit o budoucí vládě, protože jako věřím, že ta tu snahu jako asi bude mít a ta minulá ji možná taky měla. Ale tak jako... Takhle tady sedím s těmi politiky už pár let a předtím na jiném... Člověk to sleduje dlouho. A jako ví, že oni jako často říkají, že to vlastně chtějí dělat. S vámi jistě mluví o tom, že to dělat budou, ale pak jako realita toho vládnutí je nějaká, pak přijde nějaká krize, pak se musí něco řešit, pak je důchodová reforma, pak se jim vláda rozpadne. Jo. Já myslím, že to je určitě těžký a tak, jak jsem zmiňoval, je relativně jednoduchý říct, co se má stát, ale to, co si myslím, že nám se povedlo, je načrtnout návrh toho, jak by se to mohlo stát. Co je ten change program, co je to řízení té změny a jak ho odřídit. Ve finále je to projektový řízení. Ve finále zjistíte, že to nemůže být program. Ten program nepřežije, pokud nebude mít silnou podporu premiéra, vlády, vlastně celé koalice, ať už to bude taková nebo maková koalice, ale prostě celé vlády, a která řekne, ano, my jsme připraveni do toho šlapat. Musí to mít
profesionálního projektového manažera, který umí dělat velké změny, ideálně poskládaný tým 10-15 lidí, kteří budou pracovat jenom tady na tom a kteří budou mít vystrčený tykadla do jednotlivých ministerstev a společně s těma, ať už to budou státní tajemníci a další lidi na těch ministerstvech, prosazovat ty změny, které postupně z toho programu budou vznikat. A myslím si, že to je možný, ale je to, tohle podmínka nutná. Jako zorganizovat to opravdu jako jednu z priorit vlády a odřídit ji a podporovat ji na úrovni vlády, ideálně velmi blízko k vládě, ten tým musí fungovat, musí mít mandát, silný mandát od vlády. A spolupracovat s těma lídrama, protože ve státní správě je plno lídrů, kteří mají zájem to posunout, ať už jsou to nepolitičtí náměstci, státní tajemníci, někteří úředníci, kteří prostě říkají, jo, pojďme do toho, super, dejte nám platformu, kde se můžeme zapojit a my rádi pomůžeme. To neznamená, že to bude jednoduchý, protože se bude muset shodnout na plno věcech a některé opatření nemusí být tak populární, některé budou populárnější a tak dál. Ale myslím si, že když se to profesionálně odřídí, tak to má potenciál v tom, k tomu, aby to dodalo ať už rychlá zlepšení, nějaký jako hmatatelný v relativně, já nevím, střednědobým horizontu, ale hlavně potom ty strukturální, ty delší zlepšení. A ano, bude to vyžadovat věci typu diskuze o služebním zákonu, o kompetenčním zákonu, o rozpočtových pravidlech a tak dále, a tak dále. Ale to všechno se dá udělat, když ta vláda k tomu bude komitovaná, když bude odhodlaná to prosadit. Změnil se služební zákon. To je zákon, který tady je nějakou dobu a je hodně kritizován za to, že se vlastně moc nepovedl a že vede trochu k tomu, že ta situace na těch úřadech někdy je horší spíš než lepší před tím zákonem. Rozumíte, a to měl být jeden z těch, to je jeden z těch zákonů, který vlastně je v souvislosti, vy jste ho zmínil, který je v souvislosti s tou jakoby modernizací. Jo, já myslím, že služební zákon je téma, který nemůžeme ignorovat a ten zákon se musí změnit, aspoň z toho, co my jsme slyšeli při té diagnostice, aby se zprůchodnila ta organizace státní správy, aby právě jako talentovaní lidi mohli do státní správy, aby ministerstva nemuseli vymýšlet různé jako klíčky a fígle, jak ten vlastně zákon obejít, aby si tam přitáhli šikovní lidi a mohli s nima spolupracovat. Aby člověk, například dneska, když člověk, já nevím, dojde k nějaké fázi svého kariérního rozvoje, je mu 50, má za sebou, já nevím, nějakou kariéru v korporátu a řekne si, fajn, já už jako se nechci honit za korporátníma frčkama, jdu pomoct České republice a bude chtít jít pracovat do státní správy, v podstatě nemožný, aby se dostal na nějakou rozumnou pozici, kde může rozumně přispět k tomu, aby se státní správa posunula, protože nemá odkroucených x let na to, aby vlastně si mohl na tu rozumnou roli šáhnout. A to si myslím, že jsou věci, na tyhle věci jsme naráželi, když jsme se bavili s lidma ve státní správě o tom, co je svazuje a diskuze typu rozpočtování a řízení kapacity vlastně. Jak jednoduše a pružně přealokovat kapacitu z jednoho místa do druhého, abych mohl opravdu na ty priority dát ty šikovný lidi a nemusel držet tabulkový místa někde jinde, kde to nedává smysl, už to dávno nepotřebuju. Prostě spružnit to, přiblížit to normálnímu fungování organizace, to si myslím, že je zapotřebí. Vy jste zmínil tu organizaci, že se má, jakoby, to byl ten druhý pilíř. A vlastně to je trošku pojem trošku abstraktní. Já vlastně přemýšlím, o čem mluvíte, když říkáte, že se má ta organizace změnit. No, to je jako změna organizace a její kultury a její dynamiky je velmi těžká disciplína. A vlastně to začíná to od poslání, od odpovědi na otázku, proč ta organizace vlastně tady funguje. Organizace je stát, organizace je ministerstvo financí. Nebo sada ministerstev, která vytváří, ale jako pro mě organizace státní správy je sada ministerstev a klíčových úřadů, které vytvářejí to těleso té státní správy. Jo? A ta organizace je, a teď je to tým jako tisíců lidí, která má nějakou dynamiku, má nějakou rigidnost danou právě služebním zákonem a kompetenčním zákonem a tak. Hodně je vidět ve státní správě rezortismus, takový jako sila vlastně kolem těch ministerstev. A není to prostupný, nejsme schopni tam přitáhnout klíčový talenty. Takže vybudovat tu organizaci znamená dát jasnou vizi, třeba pro dané ministerstvo, proč jsme vlastně tady. Sloužíme občanům, sloužíme vládě, sloužíme státu, co to znamená.
definicí hodnot, to znamená, jak to chceme dělat. Chceme fungovat pružně, rychle, jednoduše, byrokraticky, jak, aby jsme si zodpověděli, jak to chceme dělat, co je styl české státní správy. A znamená to vybudovat, nadefinovat nové procesy v té organizaci, aby prostě fungovaly normálně, aby byly pružnější, aby reagovaly. Znamená to podívat se na organizační strukturu, aby podporovala vlastně agilitu a pružné fungování. A znamená to podívat se na pravidla fungování. Například, já nevím, nemusíte mít všude na každém ministerstvu špičkový odborníky na cyber security. Stačí, když budeme mít jeden špičkový tým, fakt jako, že je top špičku na evropské nebo světové úrovni, kterou ale budeme umět sdílet. Tak jak nastavíme pravidla sdílení kapacity těchto odborníků pro to, aby jednotlivý ministerstva mohly fungovat? Jak tyhle odborníky nasdílíme pro ministerstvo zdravotnictví, aby nám nenapadaly cizí státy, systémy nemocnic a nemocnice byly stabilní? Protože když to takhle skoncentrujeme, tak budeme schopni zaplatit ty špičkový lidi a budeme schopni je potom vytěžit a dáme jim krásné příležitosti na to, aby dělali na zajímavých věcech. Ale tohle musíte dělat v kultuře, která tohle podporuje, v organizaci, která to podporuje, v procesech, které to podporují. To je to, o čem mluvím. Jo? To je vlastně jako změna organizace a její kultury a její agility. Jo? Když jste od toho března, pak nějakou dobu, teď už tedy asi tolik nebyl v kontaktu se státní správou, jak tedy ona teď jako podle vás funguje? Jak ona rozhoduje teď o covidu a o tom, co zavede a nezavede, že to dovedlo Česku až tam, kde je teď? A teď nevím, jak to probíhá teď. Nejsem u těch rozhodnutí, nejsem jejich součástí, můžou být nějaké dohady, ale byly by to jenom dohady. Obecně z toho, co jsem viděl v těch prvních fázích, tak jsem viděl krásný kontrast vlastně kultur dvou organizací. Když si vezmete ministerstvo zdravotnictví a armádu, to jsou jako úplně jiný světy, úplně jinak poskládaný organizace, úplně jinak, jiná kultura a jiná dynamika. Armáda na mě působila jako tým, který je postavený na to, aby řešil krizové situace, nehroutí se z nich, funguje prostě, když má úkol, dělá, umí se zorganizovat, jako prostě je na krizové situace. Ministerstvo zdravotnictví, nevím, nestavil jsem ho, ale moje vnímání je, že je mnohem víc orientovaný na to, aby metodicky řídilo naše zdravotnictví, nastavovalo jako základní pravidla, ale vlastně nebylo připravený na krizový řízení. Na krizový řízení a la covid, nebo a la nějaká jiná epidemie, nebo a la válka, nebo něco takového. A bylo to vidět na tom, jak vlastně ty procesy tam probíhaly, jak... A probíhají možná. A možná probíhají, ale to už spekuluju. To fakt jako nevím, protože... Ale z toho, co vidím navenek, tak moc se toho nezměnilo. Člověk by řekl, že asi to bude podobné. A vlastně jedna z věcí, která mě tam strašně vyskakovala, je schopnost implementovat, jako dotáhnout věci. A myslím, že to je jako jeden z problémů, který ve finále má obrovský negativní dopad na důvěru mezi lidma a státem. Protože... ono to vypadá... Vlastně ve finále důvěra je hodně o tom, že něco řeknu a to, co řeknu, taky udělám. A reálně se to stane a efektivně to funguje. A když to dám třeba na příkladu trasování, tak my jsme řekli, chceme trasovat, chceme testovat a trasovat a izolovat. A nějak jsme to formálně rozběhli, ale už v té první vlně, než kvůli o té druhé a třetí, lidi, kteří to zažili, tak poznali, že to nefunguje, protože prostě se dotrasovali dva lidi z rizikového kontaktu. To prostě všichni věděli, že jsme se potkávali s mnohem víc lidma, že ta realita je úplně někde jinde a že a lidi si volali, hlavně mě neříkej, abych nemusel do karantény a tak dál. Na jedné straně ti, co utekli té karanténě, možná mohli být krátkodobě spokojení s tím, že jí utekli, ale zároveň jako jak mám tomu systému důvěřovat, když vím, že nefunguje, když vím, že nedotrasuje, když vím, že není důsledný. A to potom vede k tomu, že si hledám buď alternativní reality nebo alternativní procesy, jak se s tou situací vypořádat a nemám důvěru v to, že když stát řekne, my budeme trasovat, věřte nám, takže se to opravdu stane a že tomu můžu důvěřovat. A myslím si, že to je jeden z příkladů toho, co bohužel nedůsledná implementace vlastně někdy i dobrých rozhodnutí může způsobit potom ve vztahu mezi občanem a státem. A myslím, že zvýšit schopnost implementace obecně ve státní správě, dotahování a dodávání reálných výsledků je klíčovým předpokladem pro to, aby vlastně
ta důvěra mezi státem a občanem mohla být silná. Vy jste v souvislosti teď se selhávajícím trasováním, když už o něm mluvíme, napsal překvapení po 18 měsících nebo selhání státní správy a neschopnost se adaptovat na vlastně už ne tak překvapivou situaci. Máte pocit, že se dá mluvit o selhání státu v tuhle chvíli, v čem jsme teď? Nevím, jestli si mám nechat dát do pusy jako selhání státu, ale no, myslím si, že... Je to, co jste napsal. Selhání státní správy. A dal jsem to zatazníkem. Ano, je to otázka. ale když se na to koukáte, tak ve finále to je ta otázka, která vám vyskočí, jo? Protože COVID tady máme 18 měsíců. Máme za sebou kolik? 4 vlny? Nebo jsme teďka ve čtvrté nebo v páté? Už oficiálně páté, myslím. No tak fajn. Tak to znamená, že už by nás to nemělo sakra překvapit, že potřebujeme testovat, že potřebujeme trasovat, že potřebujeme call centrum profesionálně vyškolený, který si sdílí nejlepší praxi, kde si pořád lidi říkají, OK, tohle funguje, tohle nefunguje, tady máme problém, že se nemůžeme dovolat lidem, jak to můžeme obojit, jak to můžeme vyřešit tenhle problém. A to je přesně agilita organizace. Když bychom měli agilní organizaci a schopnost stavit agilní organizace, tak ta organizace se to bude učit a bude se zlepšovat. A v páté vlně máme best practice, máme nejlepší praxi v trasování, ale my jsme tam, kde jsme byli na začátku. Což mě neříká, že jsme úplně uspěli. Hmm. No, takže, a jak se to vysvětlujete, že jsme tam, kde jsme na začátku? Kromě toho, že tady není ta organizace, jako kde jsou ty chyby, nebo kde jsou ty důvody toho, kromě toho, že to není modernizováno? Nevím, jakou roli v tom hraje nastavení mysli vlastně a otevřenost mysli těch klíčových lidí, kteří definují, jak se ty instituce budou chovat. Jak moc to ovlivňuje nastavení mysli vedení ministerstva zdravotnictví? Jak moc to ovlivňuje nastavení mysli vedení krajských hygienických stanic a tak dále? Neumím to posoudit, neznám, nejsem u toho, nechci, nejsem žádný soudce v tomhle, ale to, co vidím zvenku, mi indikuje, že ty organizace se neumí učit, že neumí si vzít fakta z minulých vln, říct si úplně normálně, na tom není nic špatného, že člověk udělá chybu, že se splete, že udělá rozhodnutí, které nezafungovalo. Takže vlastně dělat chyby je správně, protože to je evoluce. Zkouším něco, nefunguje. Ten problém je, když tu stejnou chybu udělám 5x za sebou. To je ten problém. To je vlastně, to i ve firmě, když se bavím s lidmi, já v podstatě vlastně říkám, dělejte chyby, zkoušejte nové věci, ale nedělejte tu samou chybu 5x za sebou, protože prostě to znamená, že se neumíte učit, že se neumíte vyhodnotit, fungovalo, nefungovalo, co nefungovalo, co je ten důvod, proč to nefungovalo a co změním, aby to fungovalo jinak. To je úplně normální proces učení, ale ten vyžaduje vlastně nastavení mysli, jdu se učit, jdu se zlepšovat, chci být každý den lepší, chci posouvat to, jak funguju a zítra budu fungovat líp, než jsem fungoval včera. A to nevím, jestli v těch organizacích je nebo není. Nechci to soudit, nejsem ten, kdo by to měl posuzovat, ale děláme tu samou chybu po páté. Kromě toho trasování, testování, což jsou asi ty základní věci, které tu zmiňujete, můžou tyhle věci, které tady dosud nejsou implementované, v tuhle chvíli ještě zabrat? Nebo jako co je před námi na další týdny, měsíce? Myslím si, že můžou zabrat. Myslím si, že třeba když se podívám na jarní vlnu, tak obrovsky pomohlo, když se zavedlo testování školy, firmy a vlastně se začalo odsekávat ty. Školy se teď testují nějakým způsobem. Školy se testují, ale myslím, že jestli se nepletu, tak je to jednorázově. Že to je jako, že opakování toho screeningového testování, ale nevím, jestli se plánuje, aby se dvakrát týdně ve školách testovalo a konzistentně. Neslyšel jsem o to. A myslím si, že na to ani nemáme nakoupený testy a myslím si, že vlastně ve finále někdo udělal to rozhodnutí, že to dělat nebudeme. Jo? A myslím si, že nás to bude stát obrovské množství životů, ekonomických škod a hlavně sociální škod. Protože když se nad tím zamyslíte, to je jako... Vrátím se k vaší otázce, pak se můžeme dostat. Ano, tyhle opatření můžou zafungovat, budou fungovat méně, než by fungovaly v prostředí, kde funguje důvěra mezi státem a lidma. Ale pořád budou fungovat, pořád budou pomáhat odchytávat ty pozitivní případy a odsekávat ty větvičky. To je základní princip epidemie. Já nejsem epidemiolog, ale tohle jsem pochopil, že jako epidemie je o tom odsekávat větve rychleji, než přirůstají. To je všechno. A
myslím si, že bez toho se nepohneme. Nebo respektive, jako když to nebudeme brzdit, když pojedeme pořád se zhaslýma světlama, ani nebudeme vědět vlastně, jak je to velký, to co je před náma, jak ta zeď roste, a tak může přijít moment, kdy buď do ní narazíme, anebo, a ten náraz může znamenat, že se prostě promoříme a ten začne to oscilovat a přestane to růst. Ale pořád, já si pořád říkám, je tady 4 miliony lidí, kteří nejsou očkovaní, kteří jsou zranitelní z tohohle pohledu. A ano, můžeme se bavit o tom, jestli mladší jsou víc zranitelní a starší, pardon, mladší míň a starší víc. Ale pořád jsou to 4 miliony lidí, pořád je to vlastně malý Slovensko, jo? A který není nijak chráněný a vlastně ani nechráníme tím, že bychom testovali ty očkovaný, tváříme se, že očkovaný člověk vlastně je neškodný. Na druhou stranu my nevíme, kdo z těch lidí má protilátky, například po prodělané nemoci. Navíc nevíme, ale mimochodem, kdyby jsme měli pružný systém, kde umíme dobře implementovat jednotlivé opatření, tak si můžeme hrát i s protilátkama. Ale to je složitý to dělat, jo? Protože musíte mít systém, jak je měřit, jak je vyhodnocovat, musíte vědět, jak dlouho držej, komu a tak dál, musíte mít nějakou možnost to sledovat pravidelně. To je strašně implementačně náročný. A možná to je jeden z důvodů, proč to nemáme, proč to nepoužíváme, ale zase se vracíme k tomu, kdybychom měli efektivnější státní správu, která umí implementovat jednotlivé projekty a opatření dobře, tak tohle by mohlo být jedno z opatření, které klidně nám pomůže nepolarizovat společnost a říct, kdo má protilátky, fajn, tak má protilátky a chováme se k němu nějak. Dneska to neumíme sledovat, neumíme se k tomu nějak postavit, tak se k tomu nestavíme vlastně. Hmm. Když se předtím přerušil to svůj odpověď, když se nad tím zamyslíte a říkal jste, dokončete ji. No, to bych si musel vzpomenout, že jsme zabrousili do jiné oblasti, ale nevím, teď si nevzpomenu. Jak se teď díváte na přípravy příští vlády, na to, co je, máte pocit, že se něco změní? A to mě trošku teďka tlačíte do politického jako přemýšlení o tom. Já vidím, že probíhají diskuze s lidma, kteří na tom odpracovali. Pokud se bavíme o covidu, tak vidím, že probíhají diskuze s lidma, kteří na tom odpracovali strašně moc práce nad fakty, nad opravdu jako přípravou rozumných opatření a nevím, jak moc ta diskuze jako se odrazí v tom, co se reálně stane. To asi už potom je otázka jako politické připravenosti a tak dále, tak dále. Ale to, co mě minimálně jako to, co teďka vidím, je, že nějaké diskuze probíhají, ale nejsem schopen odhadnout, jak se odrazí potom v realitě a v implementaci těch opatření. Tak uvidíme, jak se odrazí, jestli například někdo nevyslyší to vaše volání po, nejenom vaše, po modernizaci. Děkuju moc za rozhovor. Děkuju za pozvání.